Whatever God you believe in, or think there's nothing up there. Whatever signs on your bumper, we're all breathing the same air. We ended up right here together, all singing the same songs. Tak vítejte nového vlogu. Dneska máme teda středu a je něco okolo 5:45. Já mám se raz s Bárou a jdem se podívat tradičně na stromek na Staromáku. Doufám, že tam dneska bude moc lidí. Ráno to vypadalo, že to bude muset zrušit, protože hrozně pršelo, ale nakonec to počasí je dobrý, je 10 stupňů, neprší, takže to je jako ideální. A dneska mi taky došlo, že vlastně začínám vlog úplně stejně, tak jak jsem minulý rok začínala s ní Vlogmas. A to je úplně na tom víceméně skoro stejné parkovací místě, v Opletalově ulici, takhle večer. A myslím si, že půjdeme tradičně k Slovanskému domu, tam jak jsou ty světýlka v tom půlkruhu na procházení. A pak si asi dáme někde Starbucks, si myslím, protože tady podle mě žádný kavárny po cestě moc nejsou. Asi to bude perníkový latte, už po druhé, v prosincovém vlogu. A pak se půjdeme podívat na stromek. Projdeme si Pařížskou, protože ta je nádherná v tomhle ročním období nebo v tom vánočním. A pokecáme, protože jsme se dlouho neviděli, jako fakt dlouho, ale snažíme se aspoň vždycky na ty Vánoce a vždycky tak jako jednou za 3, možná za 6 měsíců se vidět, ale obě toho máme docela hodně, ale když prostě pak si řekneme, hele, sejdeme se takhle, tak se vždycky sejdeme a to je jako na tom to nejdůležitější, všechno si vždycky povíme a dobrý. A prostě je to super. If your holiday is a holy day or just a needed pause, may the love in you tingle and the walls around you fall. May your best self lead the tango. May you see the good in all. May the season wrap its arms around you, heal you fresh and new. Dneska už máme pátek a tohle je můj dnešní outfit. Řekla jsem, že bych po dlouhé době vám taky mohla nějaký natočit. A mám teda na sobě tady ten svetřík ze Zary, ten už mám poměrně dlouho. Pak mám tady ty džíny z Top Shopu. Jsou takový světle modrý a k tomu mám ještě bílý tenisky. Odhledný kotníky, dokud to jde, že jo? Klasika. A pak mám tady na sobě tu novou bundičku, tu péřovku ze Zary Kids. A musím říct, že jsem z ní teda úplně unešená. A vtipný je, že ona jak je taková jako pevná, tak vždycky, když si sednu do auta, tak úplně kdybyste dosedali na nějakým obláčku, no. Tak to jsem se poprvé trošku vyděsila, když jsem si na ní sedala v autě, ale jinak jsem s ní naprosto spokojená a není v ní vůbec zima. Měla jsem ji teď vlastně v té Praze a byla jsem z ní úplně nadšená a vlastně ta kapuce je taky super a ještě tam můžu tomu umít klidně čepici. Přitom vlastně včera večer nesněžilo, když jsme byli s tím večer na procházce. Až ráno jsme se probudili, tak bylo venku tohle, no. Bílý nebe, sněhový nebe takzvaně, tady máme nedílku na balkóně. Ale už to lidi ráno odhrabovali z cest. Takže je toho tam asi hodně. Okay.
tady mám připravenou směs na Rafaelovy kuličky a potřebovala jsem na to jedno salko, 200 gramů kokosu strouhanýho a špetku soli. A tady jsem si udělala takový karamelový Rafael kuličky a zase jsem tam použila karamelový salko, 200 gramů kokosu a špetku soli. Dneska už je sobota, já jsem se zatím podle mě nic moc nenatáčela, protože měla takový klidný den. Jsem teda hlavně uklízela, byli jsme s Toušem na několika procházkách, protože nám dneska venku napadlo neskutečně moc sněhu a snažíme se to teda užít, dokud to jde, protože se obávám, že to moc dlouho nevydrží. Ale úplně mi vypadlo z hlavy, že je dneska Mikuláš. Já vím, že jsme dospělí všichni, ale prostě my vždycky máme s naším a s Honzou takovou jako tradici, že si vždycky něco jako dáme. Já většinou od Honzy dostanu nějaký větší kalendář a já vždycky dám Honzovi prostě nějakou taštičku, i moje mamka mu dává a já dám zase Honzovi, bráchovi, mamce něco, vždycky kupuju něco menšího a taťkovi. No ale nic nemám, že jo? Takže jsem teď se jenom oblíkla do bundy, mám na sobě teplákovku a vyrážím do obchodu, ještě tam potřebuji koupit nějaké věci na to cukroví, protože jsem zjistila, že mi chybí doma pár ingrediencí a teď čekám na mamku, protože potřebuji taky nakoupit nějaké jídlo, tak jdeme takhle spolu a pak se asi nějak rozdělíme a dáme si zraz, kolik se kde sejdem, ale ono už je 16:30 a venku je zase totální tma. Byl zhodnej? Sednout? Byl zhodnej nebo ne? Přijdu na tebe čerti dneska? Tak, sednout. Žádný vánoční mikulářský sáčky, tak jsem koupila prostě každému jeden sáček. A teď tam budu naskládat do toho ty sladkosti. Mám teda i mandarinky, ale spíš sladkosti a Teušovi už jsem dobrotu dávala. Mám si sem koupila tady jenom takhle lintku. Tak doufám, že byla radost. Teda koupila už vánoční papíry. Jsou takový jakože recyklovaný papír a na jednom je drobným takový ty klasický vánoční symboly a na druhém jsou takový kolečka a ve kterým jsou taky vánoční symboly, ale líbilo se mi to takhle pohromadě. To jsem teda kupovala v DMku. Jdem to naplnit. Hele, to není najízení. To není najízení, ty. To nebylo dobrý, asi tady s tebou, že? Koukám. Tady mám nějak nachystaný ty tři balíčky, tady to je pro bráchu, tady to je pro mýho taťku, akorát nic asi neuvidíte, tady takhle, tady pro Honzu, ještě jim tam dám nějaký, tady mám mandarinky a vnesem to dolů, řekni taťkovi s bráchou. Teuši, dáme to tátovi za okno? No ty jsi už dostal svoji doburutku, ty jsi už to snědl. Teo, jsem kupovala tady tu kost a je to jakoby s držkama a moc mu to chutná a už to snědl. Asi během 20 sekund, viď? Bylo to dobrý?
Tak vítěz to mám pro dnešek hotový. A další vlastně dvě směsi mám v lednici. Teď to bude trošku stuhnout a ještě uvidím, jestli to budu dneska péct nebo až zítra nebo nějak v průběhu týdne. A půjdu se pustit asi na večeři. Jo, a dělala jsem teda perníčky a vanilkový rohlíčky. A teda ukrutně mě bolí prsty úplně, jak to člověk zpracovává to těsto, tak to je fakt jako masakr, úplná posilovna. Tady mám vlastně tu tašku s tím svým letním oblečením. Mám tam teda všechno, co si chci schovat. A tady jsem si konečně dneska dala dohromady ty dva velký boxy, co mi přišly minulý týden z té IKEA. Ukazovala jsem vám to podle mě v minulém vlogu. Teď jsem si dala dokupy, budu to tam přeskládat a pak to budu dát někam do skříně. Někam hodně vysoko. It's what I'm starting to hear, the whispers reaching my ears of warm intentions. Oh, Christmas, we'll burn the coziest fire while wrapping love that's disguised as pretty presents. Everyone I know deserves a little help. Every face I've seen. The ground is fashionably green, but I imagine a scene with snowy sleigh rides. Oh, Christmas, let's take our kindness inside and test it out for a ride and love each other. Těma boxema z té IKEA jsem to nakonec vymyslela takhle. Vlastně tady ty dva už mám, tady další dobu a tady jsem dala další dva. Tady má Honza věci na fotbal, nějaký tejpy, vložky do kopaček a tak dále. Tady jsem mu dala jeho zimní čepice, rukavice, všechno si bude dávat sem. Tady vlastně já celou dobu mám taky čepice a nějaký kabelky. A tady má vlastně to už svoje dobroty a takové věci kolem něho, no, takže jsem to aspoň nějakhle využila a tu třetí krabici vlastně tady z těch tří v té sadě jsem dala do naší skříně v ložnici a tam jsem si taky dělala nějaký menší věci, nezbytnosti, které mi prostě tam tak jako ležely a aspoň to teď má už nějaký řád a nějaký místo. No a ještě jsem vám chtěla ukázat svoji víkendovou uniformu. Upřímně tady tu teplákovku jsem ze sebe nesundala celý víkend. I když jsem včera jela do toho obchodu, tak jsem na to jenom hodila prostě bundu a jela jsem a tenhle víkend je no make-up víkend. Nechtěla jsem malovat a říkala jsem si, že nám pletí prostě takový voraz a vlastně nemalovala jsem se od soboty a dneska neděle, jenom jsem si dala vždycky denní krém a udělala si takovou tu svoji skincare rutinu. Normálně se večera, kdyby odlíčím, kromě očí. A přijde mi, že to má vždycky takový pozitivní účinky a také krásně to nastartuje ten nový týden, který bude zase plný make-upu. Ale jsem úplně tak jako, že si můžete sáhnout na ten obličej, jo, je to dobrý. Dneska už to mám teda vdrdol ty vlasy, protože jsem nechtěla, aby mi to celý den padalo do obličeje. No ale proč jsem začala tady natáčet tenhle klip, tak je to tady ta teplákovka. Ono to asi neuvidíte, ale ona je tmavě modrá a je teda naprosto úžasná. Mám ji teda z Asosu. A jak říkám, je hrozně pohodlná a tenhle víkend jsem ji nesundala ze sebe, však vám dám link na ní dolů do popisku a mám k tomu velmi, ale velmi atraktivní ponožky s bambulkama,
Ale prostě vánoční období, chlupatý ponožky, to prostě patří k tomu, no. Ale půjdu se teď, chystám se do dělání dalšího cukroví a to jsou čokoládový popraskaný kuličky, nebo takhle tomu aspoň říkám já, nevím, jestli tohle je úplně takový oficiální název. Když tak vám dám link na ně dolů do popisku, moje mamka je minulý rok dělala a Honza úplně, byl z nich úplně jako, že jsou neskutečný, tak jsem si říkala, že vyzkouším taky nějaký to cukroví letos nový a že zkusím když tak tyhle a možná ještě kouknu na internet, jestli tam nenajdu nějaký další cukroví, který by mě jako zaujalo a že bych ho taky vyzkoušela. Ale vlastně zatím mám hotový těsto na perníčky, na vanilkový rohlíčky a ty dvě směsi na ty Rafael kuličky, jeden takový ty klasický a druhý karamelový. Ano, ještě jsem nic neupekla, ani jsem nic neukutálela, nebo jak bych to řekla, ale prostě mám hotový ty základy a mám to v lednici, takže se jako s tím nic nestane. Já se jdu pustit do těch kuliček, protože vím, že to musí 2 hodiny tuhnout v lednici. When hearts are open, everyone out there deserves a little bit of love, tenderness and smiles so sincere. Now's the time to reach out and to brighten someone's day. The magic of... No, co tady brečíš? Ale ty čokoládu nemůžeš, to víš. No, ty čokoládu nemůžeš. No čo je? Dáme jídlo už? Máš hlad? Tak jo. This fire while wrapping love that's disguised is pretty presents. Everyone I know deserves a little bit of love. Every face I've seen through the year. Now's the time to see the good and try to rise above. Compromise our cheer. Oh, Christmas. The ground is fashionably green, but I imagine a scene with snowy sleigh rides. Oh, Christmas. Let's take our kindness inside and test it out for a ride and love each other. When hearts are open, everyone out there deserves a little bit of love, tenderness and smiles so sincere. Now's the time to reach out and to brighten someone's day. The magic of the holidays is here. No, tak tohle je první pokus těch popraskaných kuliček. A jak asi vidíte, tak se mi z toho staly takový sušenky americký. Já si myslím, že jsem měla asi moc předehřátou trubu, protože tohle musíte pít na nějakých 150 a já jsem tam měla předtím ty rohličky, takže ta truba byla rozehřáta na nějakých 180 stupňů. A musíte to dělat pozvolna, no. Takže já teď jdu s Teušem ven na večerní naši procházku, takže se vypnu troubu. A pak se vrhnu tady na ten zbytek a pomalu se zapnu troubu třeba na nějakých, nevím, 130, 140 a pak jak to tam dám, tak tam dám těch 150 a snad se mi to už takhle jako nerozjede, no.
ale prostě moje mamka je asi neskutečně šikovná a jí se to povedlo minulý rok na první pokus a mně se tady z tohohle stalo tohle, no. Takže jsem si jistá, že to bude dobrý, protože je tam víceméně samá čokoláda a bude to chutnat asi jak brownies, ale ten tvar se úplně nepovedl. Ale jako voní to krásně. Tak tohle cukroví mi očividně není souzeno. Tohle je druhá várka. No, Honza to nazval, že to jsou prostě zimní sušenky. Takže to tak prostě budeme brát. Jsou to zimní sušenky, nejsou to poprskané čokoládové kuličky. Tady mám teda ty velnékové rohlíčky. Mě prostě nebaví dělat malinký rohlíčky, takže já mám trošku velký prostě rohlíky. Tohle je momentálně z mého pečicího okýnka všechno. Tady už. Ukončíme video? Končíme spolu vlog, nebo ne? Chtěla jsem ukončit vlog s tém, ale už je hrozně těžké, nedokážu ho udržet jenom jednou ruku a ještě v druhé ruce držet kameru. Ale dneska už je teda pondělí, já jsem akorát teď přijela z práce a tady bych ten vlog ukončila. Chtěla jsem už ukončit včera, zapomněla jsem na to. A dneska se nebude dít na absolutně nic zajímavého. Čeká na mě stříhání tohoto vlogu a potřebuju žehlit, protože jsem na to hodně, hodně dlouhou dobu nesahla. A nechtěli byste vidět můj košek, momentálně vypadá. A ještě budu dělat večeři, což asi taky dneska nebude nic zajímavého, budu dělat asi nějaký jenom zbytky, co máme v lednici. No ale říkala jsem si, že bychom se mohli navzájem nějak inspirovat, takže budu moc ráda, když dáte do komentářů prostě nějaký cukrový, který pečete vy, protože znám plno lidí, co prostě dělá absolutně jinak cukrový než já, nebo se to aspoň jinak jmenuje. Takže určitě dejte do komentářů, budu moc ráda, a když tak zkusím nějaký vyzkoušet. A tohle by bylo teda z tohoto vlogu všechno. Doufám, že se vám líbil a že můj fail s čokoládovými kuličkami vás aspoň trošku pobavil, ale jako takhle, je to dobrý, chutná to jak brownies, takže to zase není takový problém pro nás to sníst, ale je to škoda, no. Ale bavila jsem se dneska o tom s mamkou a říkala mi, že mám vyzkoušet nějaký jiný recept, že tady tenhle asi není nějaký úplně nejlepší, takže ještě uvidíme, jestli se do toho pustím znova. Ale abych to tady dál nevokecávala, takže doufám, že se vám vlog líbil, budu moc ráda za komentář nebo za like. Najdete mě taky na Instagramu, můžete dát odběr a mějte se krásně a uvidíme se brzo u dalšího videa nebo vlogu. Tak pa! Oh, Christmas, it's what I'm starting to hear. The whispers reach in my ears of warm intention.